To vysavač, který budete mít vždycky po ruce a pomůže vám s uklidem domácnosti, a třeba vám ještě občas pomůže uklidit si ve vašem autě, nebo no řekněme třeba někde na chatě. Pak tu pro vás mám tip. Senkor SVC 7814 VT. Bezdrátový tyčový vysavač 2 v jednom od Senkoru. Tak ho pojďme rozbalit. A tady je, dost možná váš nový přítel pro úklid, nejen doma, ale, jako jsem zmiňoval, třeba v autě nebo kdekoliv. V jeho balení najdete takové samozřejmosti, jako jsou vícejazyčné návody nebo třeba záruční list, těch se klidně můžeme rovnou zbavit, potom nabíjecí adaptér, no a potom samotné tělo vysavače a jeho vysávací hubici. Tuhle tu hubici samozřejmě můžete k tělu vysavače jednoduše nasunout a připojit a můžete začít používat váš tyčový vysavač. Aby se vám dobře používal, zmíním rovnou to, že vysávací hubice je motorizovaná, respektive motorizovaný je její kartáč. To znamená, že bude mnohem účinněji uklízet veškeré nečistoty. Další věc, kterou na hubici určitě vypíchnu, je její osvětlení. To znamená, že když budete vysávat například pod nábytkem nebo kdekoliv, kde není úplně dobře vidět, uvidíte i to poslední smítko prachu. To, co je ale potřeba u tohohle tyčového vysavače zmínit, je právě jeho funkce 2 v jednom. Tedy jednoduchým stisknutím pojistného tlačítka z téhleté tyčové konstrukce můžete vyjmout samostatnou vysávací jednotku. Pokud nebudete chtít používat celou tuhletu tyčovou konstrukci, která má ergonomické madlo a samozřejmě svoje samostatné zapínání, můžete tuhletu malou čistící vysávací jednotku používat samostatně třeba na úklid vašeho auta, řekněme čalouněného nábytku, nebo prostě prostor, kam se potřebujete dostat snáze s menším zařízením. Konec konců tato malá Vysávací jednotka se stará o výkon celé sestavy. Uvnitř je umístěn motor a samozřejmě i baterie. Baterie se nabíjí 4,5 hodiny, nabijete ji řekněme třeba přes noc, a na jedno nabití vydrží vysávat v kuse až. 35 minut. Tedy v případě, že zvolíte nižší ze dvou stupňů výkonu. Samotný vysavač disponuje hned dvěma rychlostmi vysávání, které můžete přepínat na těle vysávací jednotky, zároveň je tu zapínač, vypínač a zároveň je tu i takovéhle tlačítko se zámkem. Pokud ho stisknete, velmi snadno oddělíte tuhle odpadní nádobku, která obsahuje i veškeré filtrační přípravky. Když už mluvím o filtraci, vysávač disponuje takzvanou cyklonovou HEPA filtraci. Ta je vícestupňová. Jemný nerezový filtr zachytí i prach a šetří životnost dalšího stupně HEPA filtru, který zajišťuje filtraci nejjemnějších částic poslední, co bych na vysavači zmínil, je potom tohleto políčko, které teď vypadá jenom jako černý designový prvek, ale ve skutečnosti je to LED indikátor nabití baterie a zároveň indikátor, který vám ukazuje, jaký z režimů, respektive jaký z výkonů jste právě zvolili. Můžete přepínat hned mezi dvěma výkony. No a aby to všechno fungovalo, aby se to nabíjelo, tak jak už jsem o tom mluvil, je tu přiložena ještě další věc, a to tato nabíjecí dokovací stanice, do které vysavač pokud ho máte sestavený vlastně takhle v celku, velmi snadno umístíte a nabíjíte. Samozřejmě k dokovací stanici v takové chvíli musí být připojen nabíjecí adaptér a potom se vysavač nabíjí pomocí těchto dvou konektorů. K dokovací stanici ještě dodám, že v sobě ukrývá dvě příslušenství a to je tahle ta úzká štěrbinová hubice a potom hubice, která je opatřená kartáčkem. Pokud tedy scháníte vysavač, který je lehký, tichý, výkonný, dá se z něj oddělit samostatná vysávací jednotka pro obratnější vysávání řekněme, méně dostupných prostor. Zároveň v tyčovém provedení disponuje v hubicí s motorizovaným kartáčem, s osvětlením a také s kloubem otočným o 180 stupňů, takže se s ním dostanete téměř kamkoliv. A chcete-li si užívat té pohody, že kdykoliv vysavač odstavíte do rokovací stanice, sám se dobije, pak už máte vybráno. Senkor je jasná volba.